aj všetko. Jo, kafe a... Dnes si budeme vypadat na patří a funguje tam restaurace s ubytováním a je to o co příjemný výlet u dolí řeky metrem. S jejich dvěma syny a v roce 51 se společně přestěhovali do kanadského Toronta. Tam pak Václav pracoval jako obchodní zástupce pro firmu zásobující římskokatolické kostely. Na druhé straně místnosti vidíte erbroniny současného majitele, ten je z roku 1912. V tom roce císař František Josef I. povýšil pana Josefa Bartonie. Nástupem do další místnosti jsou portréty rakouských Stubenbergů, jedně z bývalých majitelů, a těmi dveřmi se dostanete do pracovny pradědečka pana Bartoně staršího. Je od architekta Pavla Janáka. Přezdobí intarzie, na výzdobu toho velkého kulatého stolu bylo použito 20 druhů dřeva, včetně černého ebenu. Ta oslavuje vznik samostatného československého státu v roce 1918. Zde v letní jídelně bývá v létě příjemný chládek. Je zde také vstup na zahradní rezenční výzdoby, který se dochoval v protějším rohu. Kdybyste ty lesly znali osobně.
Následující dvě místnosti byly právě architektury, většinou nebo dost často jenom historizující. Pan starší říká, že se se svým otcem Václavem bavil o svém šlechtickém původu až v dospělosti. Když pojedete tou hlavní ulicí nebo městskou zpátky směr na Náchod, tak pak u základní školy odbočíte doprava, je tam také na rohu toho Rambo. Právě proto je zámek vlastníkem rozsáhlé sbírky jejich děl. Za vámi jsou dva krty ústředního topení, to jsou ze stříbřené osazy a zdobí je opálové sklo. Pravý pro toto místo to namaloval obraz Ruda Bendinga, je to příchod Jara. Když budete chtít, tak pokračujte do další. Všichni tři se ale účastnili té samé soutěže o to, jak ta socha nakonec bude vypadat a vydal tento návrh.
Ale spomni się, radość wraca.